Užu. Cítím dál jejich ter, že se můj vlak někde skrývá. To není od něj vůbec fér. Nepláme nějaký bínec, nebo to je knot, nebo to je... Ježiš, jsou ale nepláme bínec. Na kolejích rezatejch a dává ducho na zem. Tak napěte! Kde se vůbec slouká? Martin, je tady dočí. Můj vlak vysměnej, si je krodnej hrouda. Ne, se vidí.